OK, moc mě nechtějí těžit. Já jsem se neniknul, to je problém. Všichni. A vy taky ne, tak já nevím, jak to je. Útočí, útočí. Rizrik, to ne, jak nečekané. Ale ne, Rizrik CZ je proti nám. Proč by měli útočit, pozveme je na čaj a bude to v pořádku. Jo, já bych si radši dal hrančatový čaj, dámy a pánové. Čekal jsem úplně. O, čaj o 10. večer. Kamer, ten gud, nemluv takhle, to je strašné. Hele, proč, já jsem Sir Hestrang. Chcete vidět, chcete vidět, co jsem koupil. Chceme vidět, ano. Chcete vidět, co jsem koupil paní kovačce?